Ve čtvrtek 12. září byl ve vídeňském okresu v Meidlingu zahájen společný česko-rakouský umělecký salon, jehož se zúčastnilo 10 umělců z výtvarné skupiny Alfonzu Stopeče a 5 umělců z Vídně. Vernisáž výstavy doprovodila cymbálová muzika Vonica z Krumvíře. Hustopecké výtvarníky na zahájení výstavy osobně zaštítila starostka Hana Podměšilová a místostarosta Bořivoj Švásta. Rakouská strana byla zastoupena přednostou okresu Meidling Wilfriedem Canklem a ředitelkou zdejšího okresního muzea Vladimírou Bouskovou. V sobotu 21. září uspořádali chovatelé z pavučiny a valkýry druhý ročník jezdeckých hobby závodů pro děti i dospělé v areálu sportovní stáje Valkýra. Na programu bylo 7 jezdeckých soutěží, od jízdy zručnosti pro ty nejmenší až po skokové soutěže pro zkušené jezdce i koně. Akci přálo krásné počasí a zúčastnilo se jí množství jezdců i koní. Už teď se mnozí těší na příští ročník. Radní města Hustopeče se sešli v úterý 24. září na své 22. schůzi. Projednali podání žádosti o zařazení linky školního autobusu do integrovaného dopravního systému, dali zelenou pracím na projektové dokumentaci pro zvýšení kapacity čističky odpadních vod, nebo například podpořili žádost o individuální dotaci z Jihomoravského kraje na nákup nových dětských kol na Hustopečské dopravní hřiště. Podrobnější informace najdete na webu města. Apoštolská církev v Hustopečích zve na přednášku Terezínské ghetto očima dítěte. Paní Michála Vidláková bude o svých životních osudech vyprávět ve čtvrtek 3. října od 6 hodin večer v budově Apoštolské církve v Kolárově ulici. Vodovody a kanalizace Břeclav oznamují, že ve dnech 1. až 25. října budou v Hustopečích provádět odečty vodoměrů. Ve dnech 3. až 5. října se v Hustopečích na Dukalském náměstí a v přilehlých ulicích uskuteční 25. burčákové slavnosti. Ty přinesou vyloučení provozu a určitá omezení. Podrobné informace najdete na webu města.